Na co se těšíš nejvíc? Budu docela ráda, že jako teď už je ta doba, kdy to miminku bude venku, takže jako abych to prodlužovala o další měsíce, tak to ani náhodou. Před 11 lety jsme takhle s Ivetkou seděli na chodbě, na kopci, na Barandově a čekali jsme na poslední kolo castingu na Snídani s Novou. To jsme obě dvě udělali úspěšně, ano úspěšně. A 6 let jsme spolu vysílali jako kolegyně, jako kamarádky, dokonce jako sousedky. No přesně tak. Jednu dobu. No a teď se tady potkáváme doslova a do písmene nad kolébkou, protože já už mám tady ten roztomilý poklad. Sofinko, ano. A Ivetka mě čeká každý den. A já jak to vidím, tak už mám strach. Pamatuješ si vůbec, jak vám se podařilo zadělat? Tak tuhle otázku jsem upřímně vůbec nečekala. Ne, no přiznám se, že ne. My jsme tomu všemu nechali úplně volný průběh. Uh-huh. My jsme si jenom prostě řekli, že se máme rádi a že to je vlastně v našem věku už docela očekávané. A ne, že by nás to tlačilo a ne, že by jsme strašně moc chtěli děti a že je to středobod našeho vesmíru, tak jsme to nevnímali a nějak jsme to prostě nechali volně, takže vůbec na ten okamžik si nepamatuju. Ale určitě to bylo příjemné. To předpokládám, vzhledem k tomu, jak to dopadlo. No právě. Kdy jste se dozvěděli, že bude holčička? Až v prvém měsíci asi. Tak nějak docela brzo. Nebo můj přítel pořád říkal, víš, ten pindík může narůst ještě kdykoliv. Tak vám, že hlavně budeme zdraví, musím to zaťukat. To je nejvíc, co si přeju, ten ostatní přítel. Zdraví je nejdůležitější. A když je to pak zdraví, tak to dělá spoustu radosti. Ano, viď? A i takhle krásně pláče. No, se to ještě, projevuje. Počkej, to ještě pláč, to poznáš. Jo, to má různé stupně. Od 1 do 10, myslím si, že dneska jsme ti tady předvedli ta 3 maximálně. Aha, tak to 10 ani nechci zažít. Ne. Doufám, že nebudu zažívat ani tady s ním. 10 nechce zažívat téměř žádná maminka, to ti garantuju. Takže, a teďka je to co? Teďka se nám co nejde, co se nám nejde? To je tak 2,5. No, to víc není toho. To je taková jako mírná nespokojenost. Tak když jsme u toho takhle hezky tematicky, co ty a kojení? Já jsem 100% pro kojení a doufám, že budu moc kojit. A vidíš, jo? Mm-hmm. Teďka tady jako... Jo. To nemůžeš dělat nic jako... Naprosto gumový dítě. Ne, to spinká jej tady dobře. Mm-hmm. Co tě v průběhu těhotenství nejvíc překvapilo? A ta rychlost, jak strašně to letí. Všichni mi říkali, užívej si každý měsíc, neskutečně to utíká. To bylo reakce lidí, ale ty pozitivní reakce, protože je přece jenom už je 34. A všichni říkali, já už jsem si myslela, že u tebe už to miminko nikdy nepřijde. A já, no, tak vidíš to tada a je tady. No vidíš, mě je 35 a? No, ono je to úplně jedno, i kdyby nám bylo 40, já si taky myslím, jsme v pohodě. Na co se těšíš nejvíc? Až bude miminko venku. Ne, to je otazník. Jo, takhle. Jako ptáš se ano. Na to, až bude miminko venku. Až ho uvidím. Budu doufat, že bude zdravé. Asi na to všechno, co je s tím spojené. Obecně se na to těším, protože je to součást našich životů a hlavně, když s Mírou jsme se rozhodli s přítelem, že půjdeme do toho, že budeme mít miminko, tak bude to genetická informace nás obou, takže se těším na to, že budeme mít krásného tvorečka, který bude z nás a kterého budeme učit na tom světě fungovat. Protože někdo říká, že těhotenství je to nejkrásnější, co v životě zažil. Já to beru jako logickou součást toho, že to miminko v tom bříšku musí narůst. Ale že bych chtěla, aby to pokračovalo dál a trvalo další měsíce, to ne. Prostě to miminko už je tam velké, už se mu tam moc nelíbí a myslím si, že se budu těšit i na to období, kdy to miminko bude chtít jít ven. Takže budu docela ráda, že jako teď už je ta doba, kdy to miminko bude venku. Takže jako abych to prodlužovala o další měsíce, tak to ani náhodou. Řešíš porod? Připravuješ se na něm? Faktem je, že jsem ho chtěla řešit víc. Ale pak, když jsem slyšela od mých kamarádek, jak u nich ten porod probíhal, tak jsem si řekla, že možná to všechno nechám přírodě. Nebude to jednoduché a vím, že když se řekne porod, tak je to náročné. Tak Ivetko, my ti se Sofinkou přejeme, aby to bylo jednoduché. Ano, prosím. Aby to bylo fajn. Děkuju. Aby to bylo rychlé, aby na tebe malá byla hodná. Ano. A hlavně, aby to potom bylo tak úžasné, jak to máme my dvě.
abyste si holky spolu našli svůj vlastní krásný prostor, krásný svět, a abyste byli obě dvě zdravé. Děkuji. A všichni, abyste byli šťastní. To přeju i vám a to přeju všem. No a my vám to přejeme taky, a ještě abyste to měli všechno o trošičku lepší, tak se mrkněte, protože i s dnešním dílem je spojená další soutěž. Ano, ty se tak krásně směješ. Já se směju, když jsem vyspaný miminko, víš?